Liberec se stal evropským městem sportu pro rok 2012. Vedení magistrátu sklízí ovace, které jim ale podle opozice zase tak moc nepřísluší. A co tento titul přinese obyčejným lidem, kteří často poukazují na 2miliardový dluh, za nímž podle nich stojí právě sport? Minuty o radnici začínají. Dobrý večer. Liberec se stal evropským městem sportu 2012. Je druhým českým městem, jemuž se podobného ocenění od Asociace evropských měst sportu dostalo. Tím prvním byla Praha, která získala titul hlavní město sportu 2010. Liberec stává součástí evropských měst sportu a může začít spolupracovat se zahraničními partnery a získávat zkušenosti. A pak je tady taky názor opoziční ODS, která má za to, že se současná liberecká vláda chlubí tak trochu cizím peřím. Já myslím, že není až tak úplně podstatné, že kdo sklízí ovace, i když samozřejmě trošku člověka mrzí, že se na práci všech těch, kteří se na tom podíleli v uplynulých, řekněme, 15 letech zapomíná, ale já jsem velmi rád, že nakonec došla ta práce ocenění a myslím si, že v celé té diskusi se hlavně zapomíná na to, že ta komise, která zde hodnotila opravdu celkovou podporu sportu, celkové sportovní dění ve městě, a není to jenom otázka typ sport arény nebo areálu ve Vesci, či ne ještě děje, za kterou se to často vydává. Komise hodnotila v té přihlášce i počet sportovních klubů, mládežnické kluby, pestro sportu, a já si myslím, že to je to, o co jsme se nejenom já, ale i mý předchůdci v minulých desetiletích snažili, a já samozřejmě mě těší, že si někdo těch výsledků všiml. A tady je malá ukázka toho, co si o tomto titulu myslí veřejnost. Tak to se fakt máme. A ty dluhy bude platit kdo? To je teda dobrý. A není k tomu finanční odměna, že by se umazala část dluhu za ten sport? Hořké vnímání sportu v Liberci v lidech a podnikatelích zůstalo po lyžařském šampionátu v roce 2009. Neuměli jsme to třeba a to město sportu nám umožňuje využít znalostí ze zahraničí našich partnerů budoucích, kteří vlastně mají zkušenosti s pořádáním sportovních akcí. A veřejnost také často poukazuje na dluh města kvůli typ sport aréně, kterou nám sice jiná města závidějí, ale některým Liberečanům je trnem v oku. No, máme tady nějaký majetek, který to budeme využívat nebo nebudeme. Pokud ho budeme využívat, tak ten dluh měl nějaký smysl. Pokud ho využívat nebudeme, tak budeme mít dluh a nebudeme využívat majetek a nic to nepřinese. Je to využívání vlastně možnosti, kterou máme. Máme vybudovaná kvalitní sportoviště, tak je využívejme. Už se svět se zpátky neotočí.